Chtěli bychom vás seznámit s tím, jak pracovat při laboratorní práci na téma husu. V této laboratorní práci se pokusíme zjistit, jakou hustotu má železný váleček. Abychom zjistili hustotu, musíme znát hmotnost válečku. Spěj. Takže si náš váleček na digitální váze. Pro zjištění hustoty musíme znát i objem, takže železný váleček vložíme do odměrného válce se stupnicí po 5 ml a s rozsahem 45 až 250 ml. Do válce nalijeme vodu a pozorujeme, o kolik se hladina vody zvýšila při vložení válečku. Tyto naměřené údaje musíme zapsat a vypočítáme hustotu. Doufám, že se vám naše prezentace líbila. Think like proton and stay positive. Vaše autorky Adéla Řádková, Silvie Koudelová a Aleša Tolová.